Přátelé, já vás srdečně zdravím a vítám u dalšího videa. Doufám, že se máte krásně, že si užíváte začátek podzimních dnů. Já úplně miluju podzim. A dneska bohužel natáčím s oknem za mnou, asi nějakou dobu budu, protože takhle tady je ten prostor uspořádaný, nedá se nic dělat, ale zase máme hezké světelné video, takže taky je to fajn. No a dneska bych vás ráda pozvala na přednášku, kterou pořádám příští týden. A tato přednáška nese název 15 vesmírných zákonů a neb jak měnit svoji realitu. Je důležité si uvědomit, že tento svět funguje podle určitých zákonů a zákonitostí. Vzhledem se, že jeden z těch zákonů všichni dobře znáte nebo minimálně jste o něm slyšeli, je to známý zákon přitažlivosti, ale těch zákonů je podstatně víc a je toho mnohem víc, co určuje tady tuhle realitu a podle čeho se všechno řídí. A pokud my tady tyhle zákonitosti neznáme, tak se na ten svět díváme z omezeného úhlu pohledu a potom máme pocit, že ten svět nedává smysl, že tady vládne chaos a že věci jsou třeba i nespravedlivé. Ale nic z toho není pravda, opak je pravdou. Je tady určitý božský řád a zákonitosti, podle kterého se všechno určuje, podle kterého se tvoří i ten náš takzvaný osud nebo budoucnost. A pokud my tady tyhle zákonitosti pochopíme, podíváme se právě na všechno z toho většího, širšího úhlu pohledu, tak ten božský řád a spravedlnost v tom všem spatříme. A ve chvíli, kdy my tady tyhle zákonitosti poznáme a zjistíme tedy, jak ovlivňují náš život, tak zaprvé hnedka budeme vidět lépe, co se děje v našem životě. Za druhé, díky tomu i líp víme, jak máme na ty situace reagovat. Víme, jak si s danou záležitostí poradit, proč třeba tu danou věc prožíváme, co se na tom máme naučit, co máme pochopit, jestli třeba v nějaké konkrétní situaci máme vlastně ustoupit nebo se naopak bránit, o co tam vlastně běží v té dané situaci. No a díky tomu se potom ta situace nebo i celkově ten život pro nás stává mnohem lehčí, jednodušší, plynulejší, harmoničtější. Protože ve chvíli, kdy my ty věci vidíme z toho nadhledu a chápeme, o co tam jde, tak si dokážeme rychleji dát jedna a dvě, nebo jedna a jedna, nebo dva a dva, jak se to říká, dohromady. A víme, jak správně zareagovat a tím pádem z té situace i snadněji vyplujeme ven. Takže zatímco většina lidí se vlastně pořád snaží ten život někam tlačit, snaží se jít vlastně proti tomu proudu, plavou, dřou se a nechápou, proč je to tak těžké, tak my namísto toho začneme vlastně jít s tím proudem ve chvíli, kdy pochopíme ty zákonitosti. A potom i sílu toho proudu můžeme začít využívat nebo jít s ní, pracovat s tou silou a tím pádem se i zhmotňovat v tom životě mnohem lépe to, co chceme, to, co je s námi v souladu. A tady bych ráda řekla, že smyslem není nějak ovládnout Boha, ale spíše pochopit ten rámec, v rámci kterého my tady fungujeme. Jakmile se naučíme pravidla hry, tak potom i tu hru můžeme mnohem lépe hrát a můžeme i vyhrát. Pokud s vámi tady ty informace tedy rezonují, tak já vás zvu na přednášku, která proběhne příští týden ve čtvrtek 29.9.2022. Povíme si tam o všech těch možných zákonech, jako je zákon jednoty, zákon zrání, zákon cyklu a povíme si i o velice důležité věci, což je karma a o věci, která se jmenuje Boží milost. Jak tuhle úžasnou energii můžete vlastně o ní požádat a použít ve svém životě, aby došlo ke zjednodušení vašeho života. 29.9.2022 je magické datum, jsou tam samé dvojky, devítky a když to sečteme, tak je to pod vibrací čísla 8, což je zase karma, finance, manifestace, hojnost. Takže úžasné datum pro tady tuhle přednášku, já jsem to právě proto schválně zvolila. Proběhne to od 17 hodin, nicméně pokud se v tento daný den a čas nemůžete připojit, tak se nic neděje, udělám záznam přednášky, potom vám do e-mailu pošlu odkaz a ještě další týden se na tu přednášku, na ten záznam můžete podívat. Takže i tak se můžete přihlásit, pokud vám tady tohle datum nevyhovuje. Přihlašování probíhá přes moje stránky, takže já vám dolů do popisku pod video dám odkaz, kde najdete objednávkový formulář. Cena přednášky je 500 korun, v přepočtu asi 21 euro a proběhne to přes
aplikaci nebo platformu Zoom, takže vám v den konání té přednášky přijde odkaz do vašeho mailu, vy si kliknete a pokud máte nainstalovaný Zoom na vašem zařízení, ať už je to mobil nebo notebook, můžete se na tu přednášku dívat na jakémkoliv zařízení, tak z toho mailu se vám to přes ten odkaz propojí do toho Zoomu a vy se připojíte k tomu vysílání. Pokud byste z toho Zoomu měli strach, že to nezvládnete nebo neznáte, tak klidně mi dejte vědět dolů do komentářů pod video, že mám natočit ještě instruktážní video, jak vlastně pracovat s tím Zoomem, já natočím videjko. Na všechny z vás, které si tato přednáška zavolá, tak se budu moc těšit, mějte se krásně a uvidíme se zase u dalšího videa. Tak zatím, pa pa!